Jakary, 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 jakary. Běží vstříc dobrodružství, vždy je rychlejší jako stín. Jakary a malý bles. Jakary a malý bles. Pomáhá svým kamarádům, z prérie všem zvířatům. Jakary, jakary. Jakary a květina z plání. Ahoj, Ouško. Co je? No tak, co je to s tebou? Vždyť jsi mi převrhnul brusinky. Musíš něco vidět, Jakary, je to vážné. No, tak dobře, už jdu. Mami, ano? Hned jsem zpátky. Jde o rychlou želvu, sbírala dřevo a najednou upadla, moc se namáhá. Rychlá želvo, ublížila sis, co ti je? Jakary, to je dobře, že jsi tady, pomoz mi, neudržím se na nohu a srdce mi buší jako zvon. Když se opřeš o mou ruku, doprovodím tě do tábora. Jen klid, maminka se o tebe postará. Děkuji ti, Jakary, musel tě poslat sám velký duch. No to jsou věci, ne? Byla příliš úplně. Asi do ní vstoupil zlý. No jo, pravděpodobně. Máš vysokou horečku. Připravím nápoj, který ji rychle utiší. A pak musíš odpočívat. Mám štěstí, že mám přátelé, kteří vědí, která rostlina mi pomůže. Kde ses naučila léčit? To je naše stará rodinná tradice. Mě to naučila moje matka a jí zase babička. Takhle to je u nás už po celé generace. Ale ty přece nemáš žádnou dceru. Naučíš léčit malého Jakaryho. Zajímá ho to? Ano. Posílám ho, aby mi přinesl byliny. Myslí si, že je to hra. Velice rád běhá po lese. Tu máš, to je lék. Pij ho rychle, je hořký. Tati, smím jít do týpí a podívat se, jestli se rychlé želvy daří líp? Slíbil jsem tvé matce, že počkáme venku. Neměj obavy, Jakary. Jsem si jistý, že už brzy zjistíme, jak na tom je. Rychlá želva už usnula. Horečka ustoupila. Ale mám o ní docela starost. Jak to myslíš? Můžu ti pomoct? Abych ji úplně uzdravila, potřebovala bych květinu, kterou mi jednou ukázala babička, prérijní pampelišku. Řekni mi, kde ji najít a já pro ní doběhnu. To nejde, tady kolem neroste. Ale vzpomínám si, že jsem jich pár viděla dál na východ. Je to odsud tak 4 hodiny jízdy. Tak se vydáme na cestu. Malý blesk neodmítne projížďku po pláních. A Jakary také ne, viď? Běž si připravit věci, než vyberu koně pro tvou matku. Klisna se jmenuje Oheň a led a dokáže běžet hodiny, aniž se unaví. Nebeská duha se postará o rychlou želvu. S trochou štěstí budeme zítra zpátky. Buďte opatrní, ať vás provází velký duch. Mami, můžou rostliny uzdravit i zvířata? Když jsem byla malá, babička mi o tom vyprávěla jednu legendu. Před dávnými časy přestalo zvířata bavit, jak je lovci stále zabíjejí. Modlila se k velkému duchu a prosila, aby na všechny lidi seslal nemoc. Ale nemoc napadla i zvířata. Když rostliny viděly, jak všichni ostatní trpí, rozhodli se odhalit tajemství svých léčebných schopností. Díky jim byly zvířata i lidé zachráněni. Tak a jsme na místě. Pole pampelišek je hned za tímhle kopcem. Jedeme. Ach ne, bizoní stádo, snědli všechny květiny. Cesta byla k ničemu. Co teď bude s rychlou želvou? Nesmíme to vzdát. Když budeme pořádně hledat, najdeme pampelišky, které bizoni přehlédli. Co? Běžící stádo! Musíme odtud pryč! Rychlej, malý blesku! Jakary, oheň a led je příliš pomalá! Aha, já vím, co udělám! Vrať se zpátky! Jakary, ne, oni tě ušlapou! Zastavte se!
malý člověk mluví naší řeči. Neuvěřitelné, on je zastavil. Nic nesmí stát bizonům v cestě, maličký. Hned ustup stranou. To jsme se snažili, přísahám. Řekni, proč jsi tady lehal před bizony? Hledáme tady jednu květinu. Nevěděli jsme, že nám nechceš stát v cestě. Jestli tady hledáš pampelišky, měl by se zeptat včel. Ty vědí nejlíp, kde je najdeš. A teď běž rychle pryč, za chvíli se rozběhneme. Děkuji vám za radu, bizoní. Půjdu najít včely. Jsi v pořádku? Myslela jsem, že tě bizoni ušlapou. Nic mi není. Ty jsi mě vyděsil. Ale kdybys jim to nevysvětlil, určitě by nás všechny ušlapali. Pojďte, den ještě neskončil. A štěstí je na naší straně. Už se pomalu stmívá. Je moc pozdě na to vracet se do tábora. Myslím, že bychom tady měli přenocovat. Včela! Běž za ní, malý blesku! Jakary, kam zase běžíš? Hned jsem zpátky, mami! Prosím vás, nebudejte mě. Jmenuji se Jakary. Chtěl bych si jenom promluvit s vaší královnou. Já jsem Potivana a jsem královnou tohoto hejna. O čem jsi se mnou chtěl mluvit? A kde ses naučil mluvit naším jazykem? To je dar, který jsem dostal. Mohla bys trošku ustoupit? Ať nešilhám. Jsi opravdu odvážný. Co pro tebe můžu udělat? Musím někde najít pampelišky. Je to krásná květina, ale tady už žádné nejsou. Bizoni je všechny snědli, darebáci. Zbyly někde, je to důležité. Proč bych ti zrovna to měla říkat? My včeli jsme jediné, kdo tohle tajemství znají. Já tu květinu opravdu potřebuji, abych zachránil svou přítelkyni. Pampeliška je silný lék a z tvého hlasu cítím, že mluvíš pravdu. Běž přímo na sever odsud a vyšplhej až na náhorní plošinu. Tam najdeš květinu, kterou hledáš. Jakary, nesmíš se ani pohnout. Neboj se, mami. Včely mě vůbec nepopíchaly. Vlastně jsou moc milé. Nebeská duho, jak je rychlé želvě? Moc dobře ne. Stoupla jí horečka a jestli se Jakary a půlnoční coby nevrátí s tou květinou. Také se o rychlou želvu moc bojím. V údolí už možná žádné pampelišky nezbyly. Takhle se nemůžeme vrátit. Když půjdeme ještě kousek na sever, určitě je najdeme. Máš pravdu, Jakary. Podíváme se po nich hned ráno. Rychlá želva nám věří. Když jsme předtím byli na těch pláních, na chvilku jsem si myslela, že snad mluvíš s bizony. A pak mi připadalo, že mluvíš se včelami. Bylo to, jako bys rozuměl jejich jazyku. Jakary? Jakary? To je v pořádku. Matka nemusí znát všechna tajemství svého syna. Myslím, že pampelišky najdeme na vršku téhle plošiny. Doufám, že máš pravdu. Jenomže koně na tenhle útes nevyšplhají. Budeme to muset obět a najít jinou cestu nahoru. Tak co? Jak se jí daří? Lék, který tu půlnoční copy nechala, už nezabírá. Rychlá želva si nerada stěžuje, ale vidím, jak velmi slábne. Ztrácíme. Zjistím, co nám poradí ten, který ví. Dobře. Všechno, co tady můžu udělat, je vyvolávat duchy a požádat je, aby pomohli Jakarimu a půlnočním copům. Duchové, sledujte jejich kroky a veďte je na jejich pouti. Thank you.
musíme počkat, až ta bouře přejde. Schováme se tady v té jeskyni. Nedávej si vinu, dělali jsme všechno, co jsme mohli. Hledali jsme ty květiny úplně všude. Až tahle bouřka přejde, vydáme se domů. Mami, nepřipadá ti to jako kouř? Ano, máš pravdu. Je to, jako by někdo zrovna rozdělal oheň. Přichází to odtamtud. Podívám se. Našel jsem jinou cestu ven. Prérijní pampelišky, už jsme je našli. Výborně, Jakary. Bez tebe bychom to nedokázali. Rychlá želva se uzdraví. Děkuji vám, bizoni. Děkuji vám, včely. Rychle. Musíme jich nazbírat, co můžeme. Snad to ještě stihneme. Haha. Ohni a lede, myslím, že je řada na nás. Je to dlouhá cesta a není čas na odpočinek. Tamhle jsou! Duchové jim ukázali cestu a jedou právě včas. Uzdraví se! Rychlá želva se uzdraví! Dokázali jsme to, malý blesku! Dokázali jsme to! V českém znění Robin Pařík, Jan Rimbala, Kristýna Valová, Jiří Balcárek, Miroslava Součková, Bohdan Tůma, Radovan Vaculík, Zdeněk Mahdal a další. Překlad Martin Gust, dialogy Luděk Koutný, zvuk Martin Hořejší, produkce Lož Lanči, režie Zdeněk Podhůrský. České znění pro Minimax vyrobila ve studiu ProTime Cabo SRO v roce 2008.